Vítejte u dalšího dílu Babica Sapík. Dnešní téma zní, udělej jídlo ze syrového masa a nebo ryby. A samozřejmě je to téma ožejavé, protože tam musíme dávat pozor, aby to bylo kvalitní čerství. My vám uděláme pár námětů, ale radši se svěřte profíkům. Tak správně a začínáme. Tak přátelé, téma je jasné. Vytvoř večeři stylovou ze syrového masa nebo ze syrové ryby a ty, jak vidím, evidentně používáš ryby. Základ je vždycky, že to musí být absolutně všecko čerství, vysokou kvalitu, jinak nemá cenu to ani zkoušet dělat. Takže my jdeme na to. Já si tady připravím takovouhle marinádičku zatím, olivový olej. No, teda pěkný, pěkný. Máme tady toho hodně. Tak. Trošku soli. Cukr. Tak. Takhle dáme i kůru, malinko kůry. Je to samozřejmě pořádně očištěný, jo. Opraté. My nebudeme říkat bio, ale je to tak. Hezky. Pojez se. Stačí. Trošku citronu aj. Citronová kůra. Tyhle ty jídla, že jo, vlastně ty ryby, takhle dělaný, že jo. Tak když se podíváte na ten svět, tak většinou samozřejmě to dělají nahoře. Tak. Že jo, kde to čerstvě vytáhnou, že jo, Švédsko, Norsko, že ty Island, Japonsko. Že kousek tý kudrnky tamhle, si můžu petrželky. A... Nejmi. Tak děkuji. Ještě můžeš trošku. Ještě trošku. No, to no, stačí, to bohatě, dobrý. A opravdu je to lahutka. Tak, kartička, hezky vyšlám, takovéhle emulze pěkná se udělá. Vemem si to čerstvý lososa pěkně. Já to malinko jedu pod tou kůží, ten je trošku ještě víc toho tuku, to já si tam nedávám, takhle sundám. Tohle nepotřebuju. Udělám si takovýhle krásný válečky, víš. Dva, tři, to mi stačí. Tohle zase vrátíme. Podívej se, tohle mám připravený. No pěkně, takhle hezky proložím. No, vememe misku. Tak. Podívej, takhle to dáme. A necháme si to pěkně uležet. Tak, takhle mám lososa, toho si dám stranou a necháme ho marinovat zatím v klidu, jo. No a jdeme dál, zase vezmeme trošku olivového oleje. Tu nějaká? To je prvé příprava, vemu. Je to bude takový zajímavý. Nastrovám si okurky najemno. To má tak nádhernou barvu, jo, ty ryby. No. Takhle vemem, lehce si to odkápnem. Dáme sem. Tady to stáhnem. Takže olivový tak. Olej. Okurka nastruhaná. Kučička, tak. No. Malinko cukru zase, lehce toho cukru, malinko soli. A tady mám takový pepřový hrubý koření připravený. To zatím dám jenom lehonce. No a teď si mu toho tu nějaké živíš. Krásně očistěný. Připraven, pojďte se, jak je to krásný masíčko. A tak nasekáme, jo, pojď se. Tu už vidíš ty plátečky krásný. Hezky nasekáme, pěkný, jo. Můžeš to, někoho má tendenci to sem nedá, ono když to jde, tak na sebe, pojď se to maso je úžasný, že samozřejmě, krásný. Zase malinko si to propepřím už do toho teď, lehonce, tak to mi stačí.
Hadu. Vememe kartu. No a jdeme dovnitř. Vždycky zamícháme. A tataráček z tuňáka bude takhle pěkně připravený. Tak a zase si dáme. Tak ho máme připravený. Tataráček. Sleduju jako takový docela dobrý nápad na předkrm třeba na Vánoce, že si udělat takový pěkný. Tak. Rybí talíř. Jak jsi to nazval? Neptunova mísa. Neptunova mísa. Takže tady mám zase připravený tataráček. Tohle si dám úplně stranou, děkuji ti, Jiří. No a jdeme na to pod další, co je... Pojď se na ty krevetky, co tomu řekne Jirko? No. To milujeme oba dva, viď? Přesně tak. To už vyhodíme, děkuji ti. Tak. Takže ty začneme tohle to čistit, takže tu hlavu takhle otrhnu. Já to nevyjazuju, protože já z toho pak dělám třeba polívky nebo jo. Další výrobky, víš. Musí to být takhle čerstoučky, pojď se na to. To ti jde krásně, to trhání hlav, to je... To je ono, to už to je. Šop a je pryč. No, a jdeme loupat, že jo. Některé věci jsou takový... Loupu zasilovat, samozřejmě budeme mít zase silový, jo. A to se udělá speciální marináda. Je v podstatě neuvěřitelný, že kdyby to šlo třeba s kaprem, víš, že by to ten rybář chytil toho kapra, hned by si ho snět. No už jsem viděl tataráka z kapra taky dělat. Hned jak by ho hned snět přímo u té řeky. To by bylo. Vidíme. No. Tak a teď co je dál? Já se umeju teda. Podívej se, tady musíme ještě brát tohle, že si takhle prořízneme, jo? Tak, jo. Takhle si dám. Potom zase takhle, asi střídám na střídačku dělám, nebo takhle zase, jo. Je se tady podstatný vytáhnout z toho takový prostředkem, že takový jako jedno střívko, jo, malinký. Potřebujeme dát tadyhle ty kraje, odřízávám, jo. Takový motýlky z toho dělám prakticky, bych řekl, jo. Tak, ještě jsi poříznu. Tak. Mě to přesně ukázal, jo. Tady to vidíte. Tohle to všechno musí pryč. Tak. Tu máme čistý. No a připravíme se taky na ty krevety, krásnou marinádu. Tady se dobrý oliváček dáme. Tak, musíme dát trošku víc. Zkrátka ta spotřeba tady nějaká je. Ty se musí počítat. Jenom tak lehce promění. Malinko šalotky. Česnek. Papričky nasekaný. Výchátko. Jenom aby to pustilo to aroma, jo, to nám stačí, takhle rozumíš. Lehce, protože... A hned jdeme s pomerančem. Citron. Tím to schladíme. Hned to vypínám. To mi stačí. Malinko cukru dám. Lehce soli. No. Já budu promíchávat, že? Tak dobrý, to mi stačí. Teď to krásně vychladíme, pojď se to už pěkně jde ven. Tak. Děkuji. Necháme chvilku vychladit. A jakmile to schladí, tak ty krevetky do toho hnedka naložíme. Tak ještě malinko přisolím. A samozřejmě víc přikyslím ještě. Ten citron, ten je tam blahodárnej v tom zkrátka. No. Hezky promíchám. Krásně to voní, musím jako opět se a teď jdeme do nich. Takhle to tam hezky, takhle si namáčíme. Necháme to tam minimálně tu půl hodinku marinovat, jo, v tom pěkně.
No, kamaráde, čerstvý, musí to být čerstvý krásně, jo. No, takhle je připravený. To je důležité. Ještě mu takhle tymiánek malinko. Trošku pohodím tím tymiánkem nahoru, zahoníme. No, já mám tak nějak takovou tu hrubou svoji přípravu hotovou. No a začneme ústřicema. Takže ústřice samozřejmě vždycky koupit čerstvý, aby to taky něčemu bylo. A hlavně se nebodnou do ruky. A hezky, pojďte se, když víte kam, tak takhle podeberem. A u té ústřice je základ, musí být vždycky takhle krásně vlhká, mokrunká, pak je to záruka kvality, jo. Takže dáme takhle dvě. Nedál. Si tam dám radši hadr pod ně. Hlavně nebodnout se do ruky, že jo, to je... No, hlavně taky to při tom otvírání dávat pozor, aby tam zbytečně nebylo něco odloupnutýho, že... Pojďte se, jsou krásný čerstvý, tady to pěkně vidět, jo. Tak. Máme druhou. Ústřice jsou tam. A jdeme na tuňáčka zase. Tak tuňáka máme pro krásný duch, zamíchaný duch, uchucenýho. Takže si takhle dáme do prostředku. Nešetřím, protože ten tatarák z toho tuňáka je fantastický. Tak. Říkáme to pro dvě osoby. Chceme si pochutnat. Já ti nedám, ale. A je ono. Tak. Sundáme. Trošku nazdobíme. A tady mám zase toho lososa. Tak. Takhle lososek pěkně. Promarinované hezky. Vychuce, samozřejmě všechno je to v tom syrovém stavu. Tak. Zase dáme stranou. Tadyhle vememe trošku. Dáme i sezam, asi takhle mixu. Čia semínka a sezam tady máme, dobrý. Teď si vememe citron. Udělám nějaký vyšší kolečko pěkně. Žádná velká víra, tady dáme čistý kaviárek si. Prostě nádherná neptunová rybí mísa. Kopřík. Kopříku dáme. Tak. Ty krevetky si takhle vyndáme. To je úplný drama tohleto. Drama to není. Se to jenom lehce si je takhle malinko. A takhle si je dáváme, jo. Tak. Ocáskem nahoru. To je ono. Takhle zase. Zase vezmeme, podívej se. Máme další. Uděláme místo trošku. Tak. No. A Jirko, já mám rád ústřice pouze teda takhle s citronkem, ale někdo to tak nemusí. Dáme si malinko majonézy. Trošku bílýho vínka, lehce. Citron. Žávičku, tak. Trochu cukru. Zase soli. A pěkně to rozmixujeme. Takovou pěnu. Nebo můžeme udělat jakoby šampaňskou pěnu. Cokoliv, ale tadyhle to je takový, že nám to i na tým si chvilku drží. Dám si to stranou. Samozřejmě zase si tam můžu dát malinko i toho kopru do toho. Tak.
pryč. A můžeme na nekeru z té chustřici takhle dát. Lehce zas takhle na dochucení, víš? Tak. To zpestříme. No. A tady mám ještě tak namíchanou, zauzenou, krásnou sůl, kterou já použiju i na tenhle ten tataráček, ale hlavně na tyhle ty krevetky. Je to chili a zauzená sůl, tak jak vidíš. No. Prosím. Myslím, že bychom měli být prakticky hotoví. Dáme k tomu pouze jenom toasty. Čistá mísa, žádná zelenina, můžeme si dát, co chceme, ale takhle bych si já představoval ten servis. A kdo to má rád, takhle za syrova, ten si užije. Si to musí užít. Do mísy dáme olivový olej, sůl, cukr, pokrájenou pomerančovou a citronovou kůru, sekanou petržel a promícháme. Lososa dáme do marinády a necháme odležet. Do mísy dáme olivový olej, kyselou okurku, lehce cukru, sůl, směs pepřů, tuňáka, smícháme a necháme odležet. Na pánev dáme olivový olej, šalotku, česnek, kapi, citronovou a pomerančovou šťávu. Vychladíme, přidáme cukr, sůl a vložíme krevety a tymián. Půl hodiny marinujeme. Ústřice otevřeme. Na mísu dáme ústřice, tuňákový tatarák zdobený řeřichou, lososové špalíčky posypané sezamem a chia semínky, kolečka citronu s kaviárem, krevety sypané chili solí, citron na kousky. V misce smícháme majonézu, víno, citronovou šťávu, cukr, sůl a sekaný kopr. Vyšleháme a podáváme k ústřicím. Podáváme s tousty opečenými na sucho. Tak Jirko. Mám to tady. Něco v syrovým, já jsem zvolil ty ryby, vidět, byly absolutně čerstvý. Pochutnej, řekni mi něco k tomu. Tak já jdu na to. Já začnu tady tataráčkem, samozřejmě, protože tuňák je tuňák, to je mé oblíbené. Ještě tak se dokoření, rozumíš, ještě si chceš. To ještě dám. Ústřice, no co ti mám k tomu říct, Neptun. Je to pro milovníky, který to syrový takhle rádi mají. Kdo to má rád, tak si užije. A teďka jdu nazadu já. Tak, přátelé, téma bylo jasný. Syrové maso, syrové ryby. Jarda dělal ryby, já udělám maso. Udělám takovou carpaccio roládu. Carpaccio znáte, že jo, většinou se to dělá, že ze svíčkový, my to uděláme tu roládu, když použijete dobrý hovězí zadní, můžete, jako tatarák si můžete udělat z hovězí zadní, když je dobrý, žádný problém. Tak, vezmeme si folii, tadyhle řízneme. Výborně. Dáme si tam jeden kus toho masa, prostě to maso má jako 200-220 gramů. Ještě jednou si dám folii. Říznu. Jarda otrne. Tak. No a vezmu si paličku. A tadyhle mám takovou lepší stranu. Tak trošku, ne moc, si to namlátíme. Že jsem o to zvědavý, já to ještě neviděl, tohle to nikdo, víš? No takže... to je taková varianta vlastně toho carpaccia. Jo, takhle i dlaní můžete. Jo, takhle pěkně. Teď ten vrchní část té folie dáme pryč. Tu spodní zanecháváme. Teď si vezmeme ten hmoždíř. A do hmoždíře dáme piniové oříšky. Trošku protlučeme. Jo, můžou tam být trošku vidět. Tam jako, vidíte tu masnotu z toho, z těch ořechů, jo, to je vlastně úplně fantastický. Tak, teďka tam dáme ten česnek a vytvoříme takovou hmotu celistvou.
ten česnek taky takhle stlučem. Jo, teď tady mám takovou krásnou, vidíte to, hmotu z těch pěnových oříšků a z toho česneku. No já se na to zvědavý. Teď přidám petrželku, takhle jenom lehce, a přidáme trošku olivového oleje. Jo, asi takto. Tak trošku to promíchám. Jo, teď to samozřejmě chutná úplně úžasně. Zatím žádná sůl, nic. Vezmeme si lžíci a jo, já to mám teďka na dva kusy takhle, ale nebudeme dělat dva, jo, uděláme jeden, protože by jsem dělal úplně to samý. Je vlastně ty už to máš dochucený. Já už to mám vlastně víceméně, jo, dochucený. No a pomocí té folie to takhle jako i zabalíme, jo, takže uděláme vlastně takovou tu roládu. Jo, takhle si to tam a pořáklo můžete stlačit. Jo, ta folie nám v tom pomáhá. Jo, takhle pěkně dotlačíte. Tak teďkošku mám pěkně takhle pohromadě. Můžu popojet na tuhle tu stranu, zase otočím si to. A teďka ji zabalím do té folie. A takhle, jak to je, to teď dám, podle toho, jak je tlustá, na hodinu až dvě hodiny do mrazáku, aby se mi to potom lépe králejo. A jako přílohu si k tomu dáme tedy opečený brambor. Nakrájím si takhle cibuli a takovýhle kousíčky. Slaninu. Na takovýhle kostičky. Takže vlastně to karpáčo bude kombinace teplá příloha, ano, s tím karpáčem. Ano, ano, ano. Tak pro mě to je novinka tohle. Tak. No a mám tady takový krásný malý bramburky. Ty si takhle jenom lehce řízneme. Když jsou malý, tak je můžete nechat i v celku. To je jedno, no, on to líp vypadá. Tak. Olej. Necháme pořádně jakoby rozpálit. Potom tam přidáme tu slaninu, cibuli, brambory a pěkně do křupava opékáme, osolíme. Opetříme a můžeme dát trošku papriky, jo, na barvu se hodí. Tak, tohle to jsou brambory, to vidíme všichni. A teďka já udělám ještě druhou přílohu, mě to teda takhle hrozně chutná. Tohle je čekanka, jistě znáte. Čekanku říznete, vyříznete tadyhle ty vnitřky, ty jsou strašně hořký. Ty nejíme. Tohle. Jinak ty listečky jsou strašně dobrý, ale jo, takhle si je přeříznu. A je to dost jednoduchý, jenom si řízneme do pomeranče, pomerančovou šťávu. Takhle z jednoho pomeranče bude stačit. A jenom to tam necháte trošku ohřát, jo? Jenom opravdu raz, dva. Může být studený ten salát, jenom prostě, aby se nám... Takže tam je krásná kombinace vlastně takového toho, takové těch brambor s tou slaninou, teď to kontra ten pomanec tým. To už tam můžu dát. Tak dobrý. A opravdu to jenom zamíchám. Potřebuji, aby se to obalilo v té pomerančové šťávě. Tak, brambory se nám dopíkají.
A za chviličku budeme krájet tu naši carpaccio roládu. Ještě můžu možná přidat trošku to ty pomerančevý šťávy. Ta chuť toho čekanky je úžasná, prostě ta. Tak, mám vymačkaný jeden citron šťávu. Teďka osolím. Trošku cukru. Pepř. Čerstvě mletý. To je úplně úžasný. A olivový olej, přátelé. Takhle všechno promícháme dohromady. To bude stačit. No a budeme krájet. Dává se to do toho mrazáku kvůli tomu právě, abyste to mohli krájet. Jo, chce to ostrý nůž. Já to říknu tady v půli. Jo, vidíte to, krásná roláda. A opravdu jemně. Proto to vlastně, jak jsem říkal, dáváme do toho mrazáku, protože když to nedáte, tak to budete mít různý takový kousky. Takže opravdu velmi jemně dáte takhle kolem dokola. Já to můžu zase nakrájet takhle a potom dávat kolečka, že? Vidíte to, jak to ale krásně se krájí, když jste to dali do toho mrazáku. Zase to nesmíte úplně zmrazit, že jo, protože zase nenakrájili. Tak. Tadyhle mám tu rolátku. Tak. Tady dáme takhle trošku té čekanky. No a teď nakonec vezmeme náš dressing. A docela hodně, musím říct, pokapete. Jo, teďka viděli jste, že jsem to osolil, citron, pepř, takže takhle to vypadá. Takhle bych to podával já. A přílohu si dáme vedle bramburky s tou slaninou, že jo, vynikající. A tu čekanku. Takže vlastně si zvolím buď to, nebo to, nebo no, oboje, viď. Nebo oboje. Nebo jenom čekanku. Těším se na to, že to ne, ještě tady můžete dát trošku těch piniových oříšků, když na to máte. Maso naklepeme na folii. V moždíři utučíme piniové oříšky, česnek, petržel a zakápneme olivovým olejem. Vzniklou směs natřeme na maso a zabalíme v roládu. Necháme stuhnout 1 až 2 hodiny v mrazáku. Na oleji opečeme do křupava pokrajenou cibuli, slaninu a půlky brambor vařených ve slupce. Osolíme, opepříme a posypeme mletou paprikou. Čekanku pokrájíme a prohřejeme v hrnci se šťávou z pomeranče. V misce smícháme šťávu z jednoho citronu, sůl, cukr, pepř, olivový olej a vyšleháme. Maso nakrájíme na tenké plátky, pokapeme dressingem a podáváme se směsí opečených brambor a čekankovým salátem. Zdobíme piniovými oříšky a petrželkou. Jarušku, je to tvoje. Tak jdu na to, to mě to zajímá. Vypadá to krásně, viď? Večírko. Chuťově výborný. Ta čekanka k tomu. Jo, takový. Hodí se to, jak v létě, i v zimě. Úžasný. Přesně tak. Hodí se to třeba a i. A téma znělo něco ze syrové, ty jsi zvolil tohle. Ano. Je to perfektně udělaný. Mně osobně se tvoje ryby strašně líbily. Já bych dokonce podporoval bod pro tebe, protože ty jsi takovej opravdu Neptun, teda opravdu já žasnu. Já bych dáš ty body. Tentokrát, tohle je zase novinka pro mě, to nový nápad, nová kombinace, abych to nebodoval. Já si myslím, že tak na ty plichtě zůstaneme a dobrý, se to těžko boduje, víš. Máme plichtu a my jdeme na rychlovky. Tady mám španělskou klobásku, nakrajeme takhle na plátečky. Tak to by nám mohlo stačit. Dáme lehce olivový olej.
prohodíme tou klobáskou takhle. Vememe si šalotku. Tak hezky najemno. Připravíme. Tak. Je to úžasná rychlovka a hlavně zdravá. No, ta klobáska nám pustí krásnou vůni do toho oliváče. To je ono. Česnek. Na plátečky jenom takhle lehce. No, feferonku. Neboli čili papričku spíš teda řekněme. Když nemáme, můžeme dát feferonku a takhle hezky nakrajíme pěkně do toho. Malinko kapie. Tak, mám připravený. Teď si ty klobásky takhle pozbíráme. Tam, kde hlavně nám šlo o tu chuť a vůni do toho oleje. Pustíme. Tak to je ono, si dáme stranou, lehce stáhneme olej teď a jdeme na to. No jdeme na ty rybičky. Sardinky takhle krásně vyrovnáme. Musí být čerstvý. To je jednoduchý. Úžasná rychlovka a hlavně to chutná. Fantasticky. Trošku rozmarinku. Pohodíme lehce. Tymiánek. Sůl. Malinko prosolíme. No necháme pozvol napíct. No, mezi tím si vezmeme takhle se ty rukuly. Samozřejmě zasprojdeme olivovým olejem. Malinko prokápneme citronem. Tak necháme si takhle připravený. Tohle saláteček pěkně. Tu klobásku takhle dáme. Tak. No já si myslím, že budeme pomalinku končit, tak já to vypínám, takhle si dáme naprostřed tu rukulu, pěkně to servíreme to přímo na té pánvi. Tak. To je ono, a ještě lehce projdeme. Papričkou. No samozřejmě. Mezi tím si uděláme nějaký tousíky k tomu samozřejmě. A já tady mám ještě takovou namíchanou směsku. To je uzená sůl a chili sůl. Hrubá, krásná a touto lehce takhle po tom povrchu si ještě posolíme.
aby nám to pěkně zavonilo. No. Za chvilku budou toustíky k tomu a servujeme to přímo tak na ty pánvy. Přeju vám dobrou chuť a zkuste to, je to vynikající rychlovka. Klobásu opečeme na oleji a vyndáme do pánve, dáme šalotku, česnek a chili papričku, orestujeme, přidáme rybičky, rozmarin, tymián, sůl a šeri rajčátka. Opepříme a osolíme. Na talíř dáme rukolu pokapanou olivovým olejem a citronovou šťávou. Přidáme do pánve k rybičkám a vložíme klobásu. Podáváme s toustem. Přátelé, to bylo pro dnešek opravdu vše. Naše recepty najdete na webových stránkách. A samozřejmě se syrovým masem musíte být opatrní. A koukejte se na nás příště. Přátelé, o víkendu dopoledne, v sobotu a v neděli poslouchejte Frekvenci 1. Mám tam pořad se skvělými recepty. Už se na vás těším.